jak je teplo, víš co, tak to tolik nejede. Jakoby, když nasává to teplý vzduch, Jo. tak je to prostě takový jalovější. To tolik nejde, tak to může to dělat zimě, ty jo. No. Co mně přijde, vole, jak tady už mám někoho, No. tak už to jede prostě hůř, i když je to prostě... Jo, jasně no, nemáš to nějakou váhu navíc, ne? A přitom to má jakoby o x kilo míň odlehčený, víš co? Ale už to není prostě, už to není prostě takový, jako když jedu sám, no a je teplo, no. A je to dobře, ty vole, hodně dobře. Tak jí zasvězení.